Krásné dobré ráno, dámy a pánové, já vás vítám na pondělní Price Action analýze. Mé jméno je Jakub Bezděkovský, můžete mi napsat na jb@admiralmarket.cz a jako každý týden se podíváme na finanční trhy, co nás čeká, co nás nemine, jak vidím technickou a fundamentální analýzu. Na úvod si prosím přečtěte rizika a vyloučení odpovědnosti, pak už se podíváme dále. Ty nejdůležitější zprávy tohoto týdne přijdou až ve středu, ve čtvrtek. Čeká nás rozhodnutí o úrokových sazbách ve Švýcarsku a ve Velké Británii. Minulý týden jsme mohli vidět zvýšení úrokové sazby v Kanadě, takže pokud se podíváte na lunýho, americký dolar vůči kanadskému dolaru, tak uvidíte strmý pokles tohoto kurzu měnového páru právě díky tomu, že Kanada zvýšila úrokovou, nebo kanadská centrální banka zvýšila úrokovou sazbu. Něco málo o společnosti Admiral Market. Sami se přesvědčte na demo účtu, jaké máme podmínky. Máme jedny z nejlepších spreadů, především na DAXu. Všeobecně na indexech máme velice dobré podmínky. Můžete obchodovat už 0,1 lotu CFD kontraktu. Dále máme velice dobrý spread na zlatě nebo eurodolaru. Nabízíme STP účty na bázi No Dealing Desk a poskytujeme taky tuning pro MetaTrader 4, což je rozšíření pro MetaTrader. Jmenuje se to Supreme Edition, můžete si to nainstalovat do MetaTraderu, naleznete tam spoustu funkcí nebo indikátorů navíc, například indikátor důležitých zpráv. Takže přímo v grafu vidíte vyhlašování důležitých zpráv. Ctíme politiku ochrany negativního zůstatku a vaše finance jsou pojištěné do výše 50 000 britských liber na klienta. Nově teďka nabízíme žhavé kryptoměny jako Bitcoin, Litecoin, Ethereum. Za poslední týden kryptoměny oslabily, nebo spíš za pár posledních dní. Litecoin se dostal až na $90, Bitcoin někam přes 4800, skoro k $5000, ale teďka právě probíhá korekce. Můžete si taky nastavit ochranu před volatilitou ve vašem kabinetu tradera a zákaznickou podporu máme v Praze v Opletalově 25 na Praze 1. Pojďme se teda podívat na nejdůležitější ekonomické události týdne, buď to, jak jsem říkal, v Supreme Edition, když se dáte vložit ukazatele vlastní a tady budete mít Admiral kalendár, takže když si Admiral kalendár, já vám to ukážu třeba na eurodolaru, tady na nějakém menším grafu, eurodolar máme stále v uptrendu H1 až V1, takže když si dáte vložit ukazatele vlastní, tak tady je Admiral kalendár a tady si vyberete jenom ty nejdůležitější a můžete si ještě nastavit různé barvy, dáte OK a už tady máme nejenom historické důležité zprávy, ale ty, co nás čekají, vidíte, že dneska to je čisté. Takže když si potom takhle najedete na tu zprávu, tak vidíte, že tady je třeba tisková konference ECBčka, přesně víte, co jaký pohyb znamená. Jo, takže tady vidíte, po projevu Draghiho, tak eurodolar vyletěl směrem nahoru, teďka probíhá mírná korekce směrem dolů. Eurodolar a zlato právě otevřelo mírným gapem směrem dolů. Tak, indikátor si odstraníme a pojďme se podívat na nejdůležitější ekonomické zprávy tohoto týdne. Pondělí je čisté, opravdu na rozjezd. Úterý CPI z Velké Británie 10.30. Je to zpráva, která ovlivní britskou libru, která nám docela za poslední týden posiluje. Ve středu další zpráva Average Earnings z Británie v 10.30, ale důležitější zprávy budou ve 14.30 PPI na americkém dolaru a zásoby ropy v 16.30. Takže na ty zásoby ropy pozor, pokud obchodujete ropu, ropa se docela dobře hýbe. Teďka zase udělala korekci směrem dolů, i dlouhodobě je v downtrendu, je pod roční 23,6, takže toto je nejdůležitější resist na ropě roční 23,6, 47,98 a samozřejmě i magická hladina 50, ale tam se podle mě tento týden nedostaneme, zase uvidíme, jak dopadnou ty zásoby ropy, spíše čekám mírné posílení a pak zase odraz
směrem dolů, takže ropu nevidím tento týden pozitivně minimálně do toho vyhlašování této důležité zprávy. Takže to máme středu a důležité zprávy právě proběhnou ve čtvrtek. Dávejte si pozor na australský dolar, na tuto komoditní měnu. Čeká nás změna zaměstnanosti a míra nezaměstnanosti v těch nočních hodinách a v ranních hodinách v 9:30 nás čeká rozhodnutí o úrokové sazbě. Ve Švýcarsku jenom připomínám, že Švýcaři mají zápornou úrokovou sazbu a ještě uslyšíme komentář od švýcarské centrální banky ohledně její monetární politiky. V 1:00 odpoledne nás čeká rozhodnutí o úrokové sazbě ve Velké Británii a zase doprovodný komentář, takže na to si dávejte pozor, jinak Velká Británie snížila úrokovou sazbu právě díky Brexitu, aby trošku podpořila ekonomiku, takže současně 0,25%, v eurozóně stále 0%, a jak víte, tak Česká národní banka zvýšila úrokovou sazbu. Jinak pokud si chcete ještě podívat na úrokové sazby všeobecně, tak doporučuji tradingeconomics.com, kde si můžete zobrazit všechny úrokové sazby všech zemí na světě. Takže tady máte úrokovou sazbu, eurozóna 0%, Spojené státy americké 1,25, takže takhle si to můžete rozkliknout a krásně můžeme si tam dát i Českou republiku, abyste viděli, jak jsme na tom s úrokovými sazbami. Vlastně jde to ruku v ruce s inflací, takže centrální banky cílují na inflaci většinou na 2% nebo 2,5%, takže to je to podstatné, o co nám jde. Tak, najdu Českou republiku. Kde ji máme? Tady. Tak. Takže tady už vidíte úrokové sazby v Americe, jdou směrem nahoru. Centrální banka je navyšuje. Tady máme eurozónu, která slíbila, nebo Draghi slíbil ukončení nákupu aktiv a zmírnění té jejich monetární politiky. Takže toť eurozóna a tady Česká národní banka zvedla úrokovou sazbu z 0,05 na 0,25%. Takže to trošku o úrokových sazbách a o inflaci. Vidíte, že inflace v České republice je 2,5%, to znamená, může zde dojít ze strany České národní banky opět k navyšování, co by to znamenalo posílení samozřejmě české měny. To dobře vidíme na kurzu euro-česká koruna, kdy česká koruna po ukončení teda závazku 27 korun za 1 euro česká koruna posílila. Tady třeba máme tento záchvěv, tato svíčka, já to ještě takhle naznačím, tak tato svíčka, tato černá svíčka, tak to bylo právě zvýšení úrokových sazeb. Projevilo se to tak, že kurz posílil, koruna posílila, kurz euro česká koruna oslabil krátkodobě, ale pak se cena opět vrátila do této hladiny, kde si myslím, že zůstane koruna ještě minimálně tento týden. Ty tlaky jsou spíš na tu dolní hladinu na 26 korun za euro. Takže to máme důležité zprávy ve čtvrtek, pak nás teda čeká jádrové CPI a claimsy, počet nových žádostí o podporu v nezaměstnanosti ve 14:30 z Ameriky a v pátek maloobchodní tržby ve 14:30, což je poslední důležitá zpráva tohoto týdne. Takže se rozhodně zaměřte na ten čtvrtek, na středu odpoledne. Pokud budete obchodovat, no, máte otevřené pozice na britské libře, tak 10:30 v pondělí a v úterý, ale jinak tento týden proběhne celkem poklidně, pokud se ve světě nestane něco neočekávaného. Pojďme se podívat na tu zajímavější stránku, na technickou analýzu. Dolar nám posiluje. Když se podíváme na H1 až V1, tak jsme v uptrendu, ale krátkodobě M1 až M30, teda v downtrendu, a M1 až M30 jsme v uptrendu. Takže to máme dolarový index, euroindex, tak nám naopak oslabuje M1 až H1, ale je stále v uptrendu H4 až
měsíční graf. Eurodolar v uptrendu, dlouhodobě H1 až V1, ale krátkodobě M1 až M30 zase oslabuje. Potom víkendu otevřel gapem a směřuje mírně směrem dolů. Tento týden si myslím, že oslabí. Máme tady důležité hladiny 23,6, 1,19735, kde čekám zastávku, kde by se kurz mohl odrazit směrem nahoru, anebo pak důležitý support měsíční 38,2, 1,191. Takže to jsou dvě hladiny, které budu určitě sledovat na eurodolar. Zlato nám taky otevřelo gapem směrem dolů, tady vidíme H4 graf, stále samozřejmě zůstává v uptrendu, H4 až měsíc. Důležitý support je 1329, přes který, když se trh dostane, tak má otevřenou pak možnost jít až na roční 23,6, což je 1301, což je další nejdůležitější support pro tento týden, takže tady očekávám dvě takové větší zastávky. Pokud se teda cena dostane až sem, tak odraz zde. Zase je důležité sledovat aktuální tržní reakci na těch daných hladinách Fibonacciho retracement. To je tedy zlato. Pojďme se podívat ještě na britskou libru, kde budeme mít důležité zprávy. Vidíte, že britská libra roste, M1 až D1 je v uptrendu, to je ještě denní graf, blíží se k high za minulý měsíc, což je 1,32, kde zase čekám nějakou větší korekci směrem dolů, pokud zde trh bude reagovat, ale zatím je britská libra pořád v uptrendu. Tak, euro-japonec je v uptrendu, stejně jako euro, s tím, že tady narazilo na 131,040, roční 94,2, takže pokud prorazí tuto hladinu, tak může jít ještě výše, ale opravdu je to velice důležitý resist. Takže čekám, že euro-japonec vzrostle tento týden až k této hladině, kde bude reagovat. Podíváme se na Kanaďana, na Luního, toto je H4 graf, D1 graf, takže vidíte, že jsme u 1,205, což je nejdůležitější support. Podíváme se ještě na H4 a H1, tady neočekávám nějaké větší otočení toho trhu, pořád jsme v downtrendu, takže si myslím, že i tento týden bude atakován tento support, kde opět může cena reagovat a jít směrem nahoru. Tak, podíváme se na australský dolar, na komoditní měny. Australský dolar docela posílil minulý týden, každopádně narazil na 0,81 support. Vidíte zde i ten dlouhý knot pin bar, takže se domnívám, že australský dolar bude tento týden ještě oslabovat. Nevidím žádné otočení směrem nahoru. 0,801 je zde důležitý support, takže si myslím, že zde by se cena mohla otočit směrem nahoru, ale na ty longy buďte opatrní. Podobně je na tom novozélandský dolar, ten tady reagoval na roční Fibonacci retracement 14,6, 0,731 a teď je teda na tom z pohledu H4 lépe než australský dolar a posiluje. Stále zůstává tedy tento roční resist důležitý a support roční 23,6. Takže toto jsou dvě nejdůležitější hladiny pro tento týden. Tak, pojďme se podívat na DAX, který nám posiluje, německý index a kam až tedy může jít. Máme tady 12 558, kde očekávám zastavení toho trhu, takže pokud máte nějaké dlouhé pozice, zaměřte se na tuto hladinu 12 558 a sledujte, co tady cena bude dělat. Podíváme se ještě na DAX intradenně z pohledu Initial Balance. Takže toto je Initial Balance, obchoduje se u High Initial Balance. Uvidíme, jestli bude reagovat ještě směrem dolů. Zatím to vypadá, že zde vidíme dlouhé knoty a cena zatím úplně neprorazila to high, ale rozhodně na to má dneska. Takže uvidíme za 5-10 minut, jak se DAX bude vyvíjet.
může jít nahoru. Tady máme 12 422 intradenně, když se podíváme na tu volatilitu, může jít klidně na 12 448. Ale zatím teda se nachází u high initial balance první obchodní hodiny od 8 do 9. Dow Jones Index otevřel zde, to znamená nad 21 889, směřuje směrem nahoru, zase kam až může jít, čekám zastávku tady u měsíčního 61,8, mírnou zastávku, ale prostor má samozřejmě i výše. Ještě se podíváme na nějaké větší timeframey, na H4, vidíte, že může jít klidně až na tento swing, což je 22 038. Takže i americké akcie posilují. Podíváme se na ropu, tu už jsme si trošku rozebrali, ta je vlastně v downtrendu s tím, že nejdůležitější resist je roční 23,6%. Tady máme ještě britský index FTSE, který se skládá ze 100 nejlepších britských akcí. Toto je denní graf. Vidíte, že ten roční 18% FIBO funguje velice dobře, 7427, zatím se cena přes něj nedostala. Podíváme se ještě na Teslu, ta nám oslabuje pod 348, takže i tento týden podle mě akcie Tesly oslabí. Ještě tady mám pár poměrů, Dow Jones Index versus zlato, takže poměr Dow Jones Index versus zlato jde směrem dolů. I když tady na H4 jdeme směrem nahoru, je to tím, že Dow Jones Index roste a zlato mírně oslabilo. Z toho dlouhodobějšího pohledu tady má zlato navrch nad akciem. Podíváme se na kryptoměny, na Bitcoin, Ethereum, Litecoin. Vidíte, že Bitcoin teďka je na supportu 4203. Já očekávám, že bude zase růst, ale musí udělat nějaké pohyby směrem nahoru. Zatím tomu tak není. Takže uvidíme, jak se cena vyvine. Toto je jeden důležitý support a druhý důležitý support je zde, to znamená 3668. Pokud se prolomí tento support, půjdeme na 3668, kde čekám cenovou reakci a cena zatím reaguje i zde, takže si počkáme pár hodin. Dneska uvidíme, jestli bude mít tendenci Bitcoin opět stále posilovat. Zobrazíme se ještě Ethereum, ten je na tom podobně, prakticky kryptoměny kopírují Bitcoin. Zase tady máme důležitý support 295 zde a další důležitý support je až zde tato oblast, což je 200 $. Litecoin je na tom podobně, taky probíhá korekcí. Když se podíváme na Litecoin, 66, 65 máme ty důležité supporty, kde zase očekávám, že se cena odrazí směrem nahoru. Takže to byly kryptoměny, tady máme ještě poměry vůči Litecoinu, vůči Bitcoinu, Ethereu, takže tady vidíme Litecoin, Bitcoin, jdeme směrem do strany, Litecoin, Ethereum, tak jdeme směrem do strany, ale před 14 dny právě Litecoin posílil z 45 na nějakých 80-90 dolarů minulý týden. Tak, tady máme ještě zlato v eurech, mírně nám oslabilo ze začátku týdne, ale jinak dlouhodobě roste. Takže to byla analýza pro tento týden, dámy a pánové. Já se zeptám, jestli máte ještě nějaké otázky. U CDPI, prosím, jasně, koukneme na to. Ale dolar docela posiluje tento týden, takže si tam dáme ještě u CDPI, mrkneme na to, dáme si tam základní analýzu, auto Fibonacci a trend. No, tady vidíme, že u CDPI je v downtrendu, to znamená H1 až V1, každopádně krátkodobě, tady vidíte ještě ten dlouhý knot na D1. Každopádně z krátkodobého hlediska jsme v uptrendu s tím, že nejdůležitější support je 107,6, roční 38,2. Tady vidíte ještě ten pin bar, cena se v něj krásně odrazila, jdeme směrem nahoru. Dolar podle mě bude mírně posilovat tento týden dle technické analýzy. Ještě uvidíme, jak dopadnou
zprávy, kam až může vyrůst. Máme tady měsíční 14,6, 23,6 bude rozhodně důležitější a 38,2 taky. Takže spíš si myslím, že cena se zastaví nebo bude otáčet na těchto dvou hladinách tento týden. Vidíte tady ještě volatilitu minulého týdne, takže očekávám podobnou volatilitu tento týden. Tady jsme to měli nějakých 254 bodů, takže podobnou volatilitu očekávám tento týden. Jako mohli bychom se tady dostat až k ročnímu 50% FIBu, ale nemyslím si, že dolar bude takhle posilovat. Takže to byl USDJPI, který je krátkodobě v uptrendu M1 až M30, ale dlouhodobě pořád v downtrendu. Takže na ten downtrend pozor, ale jinak jsme tady krátkodobě intradenně v uptrendu. Pokud ještě nemáte založený demoúčet, tak běžte na admiralmarkets.cz, kde si v kabinetu tradera zaregistrujete demoúčet a hned vedle reálný účet stačí vyplnit dotazník ohledně nebo žádost o reálný účet, nahrát všechny dokumenty a reálný účet vám po schválení dokumentů a dotazníku do jednoho dne schválíme. Můžete nás kontaktovat na níže uvedených kontaktech, sledovat náš YouTube kanál nebo Facebook a nebo Twitter. Já už vám, dámy a pánové, velice děkuji za pozornost a samozřejmě přeji úspěšné obchody.